Čáry máry, čus lidi, já vás zdravím u nového videa kouzelnického kanálu Dave and Petr a dneska ze Srí Lanky. Slíbil jsem vám, že vám natočím nějaké video právě odsaď, tak vám ho natáčím. Bohužel to není tutoriál, bylo by to moc komplikovaný a videa se zde nahrávají moc dlouho, tak jsem vymyslel něco takového krátkého, co jsme vám už slibovali na streamu. Pokud nás sledujete už delší dobu nebo čtete naše příspěvky na Facebooku, víte, že jsme plánovali něco jako sjednotit kouzelníky a proto se tohle video jmenuje Hledám kouzelníka na kouzlení. Pokud jste blázni do kouzlení jako my a máte zájem sdílet své umění nebo sdílet své nové poznatky, nové triky, floriše a nadšení pro kouzla s nějakým svým kamarádem, ale bohužel ve vašem okolí nemáte nikoho, kdo by o kouzla měl zájem a chtěl by se tomu věnovat ve svém volném čase, nebo kamaráda máte, ale chcete další a další kamarády, se kterými chcete kouzlit a dělat s nima magii ve městě, například jako Street Magic Praha, jako my děláme každý rok, ale vy bydlíte například jinde, bydlíte v jiném městě a chcete se tam scházet a Praha je pro vás moc daleko, tak právě proto je zde tohle video. Nyní vás žádám všechny, co se dívají na tohle video a mají zájem o to si najít svého kouzelnického kamaráda či kamarádku či flourisherku, to je hrozně divný slovo, ale asi to už existuje. Tak právě vy napište dolů do komentářů název svého města, popřípadně nějaké bližší info, co děláte, kdy máte čas a podobně, kde se chcete sejít a tak dále. Nebo si přečtěte komentáře a zkuste najít něco ve vašem okolí, nějaké blízké město a třeba najdete někoho, kdo má taky zájem o kouzla a třeba je to váš soused, ani o tom nevíte. Protože, jak jistě víte, kouzlení není jenom o tom se naučit kouzlo z YouTube a předvíst ho rodině, ale je i o tom v tom kouzlo něco zlepšit. A zlepšit techniku provedení, zlepšit prezentaci a podobně a to vám všem pomůže jedině to, že budete trénovat před někým, kdo ty kouzla zná, vidí trošku do nich a vy tak odhalíte chyby, které jste doposud dělali a třeba zjistíte, proč vám lidi přicházeli na kouzla nebo proč se lidem ty kouzla nelíbily, protože jste měli třeba špatnou prezentaci a podobně. To vás bohužel na YouTube nemůžeme jen tak naučit, protože to je prostě jenom o praxi. A je mnohem větší zábava kouzlit s kamarádem, než kouzlit sám se sebou proti zrcadlu nebo pořád stejnému člověku. Tak jo, já doufám, že tahle ta zpráva se dostane přes celou Českou republiku a vzniknou nové kouzelnické skupiny, noví kouzelničtí kamarádi a bude víc street magiců všude po České republice i v zahraničí, bude víc vystoupení nás, mladších kouzelníků a tak dále. Pokud se vám tento nápad líbil, nezapomeňte lajknout video a my třeba vymyslíme další takovýhle projekt. Pro zvýšení šance najít si svého kouzelnického kamaráda či kamarádku, florišera, florišerku, nezapomeňte sdílet tohle video na všech svých sociálních sítích a skupinách, Instagramech, Flickr, Twitter, YouTube, všechno. Prostě sdílejte tuhle zprávu, aby jsme se my kouzelníci ještě více sjednotili, táhli za jeden pro vás a okouzlili všechny mudly a všechny nečary. Až to budete někde sdílet, nezapomeňte na hashtag Hledám kouzelníka. Hledám kouzelníka. Hledám kouzelníka. Hledám kouzelníka. Hashtag Hledám kouzelníka. No a taková ještě mini zprávička pro ostatní, kteří neví. Už jsem jeden měsíc a půl na Srí Lance. Můžete to vidět na mém YouTube, Instagramu a td. Takže se omlouvám všem, kteří chtějí, aby vycházely moje videa, ale bohužel nemám na to tolik času a zároveň si to chci tady pořádně užít naplno, proto zde natáčím, užívám si to naplno a nevěnuju se tolik Dave and Petr, za což se omlouvám, ale každopádně, až se vrátím do Čech, což bude na konci února, uspořádáme nějaký srazíček, zároveň vydám další videa, mám něco v plánu, něco podniknem, nějaký nový projekty a bude se kouzlit dál. OK, to bylo vše, já se s vámi loučím, těším se u dalšího videa, zatím ahoj.